Je Tomáš Rosický správným člověkem pro Spartu a dokáže jí pomoct zpět na vrchol? V dnešním videu uvidíte, jestli je Rosický správný sportovní ředitel, podíváme se na cizince v české lize, rozebereme si trenéra Šťastného, no a zároveň si ukážeme i jakým způsobem by se Sparta mohla posunout zpět nahoru. Všichni asi moc dobře víte, že Českou ligu sleduju úplně minimálně, což je taky důvod, proč o ní nevycházejí videa, takže pokud si myslíš, že rozumíš český lize a je ti více než 18 let, tak dokoukej tohle video, protože na konci se dozvíš docela, no, důležitý info, nebo zajímavý, no, jak chceš, prostě bude to důležitý, tak to dokoukej do konce. Teď už ale zpět k Tomášovi a Spartě celkově. Začnu tím, že rozhodnutí i způsob jmenování Tomáše Rosického na pozici sportovního ředitele byl naprosto správný. Začal jako poradce, aby si funkci osahal a nebyl na ní zbytečně hned od úplného začátku příliš velký tlak. Díky volnějšímu začátku mohl zjistit, co všechno nová pozice obnáší a následně převzít plnou zodpovědnost. Za mě naprosto správný postup ze strany vedení Sparty, no, mimochodem jeden z mála v posledních letech, ale k tomu se dostaneme během samotného videa. I z pohledu toho, co se ve Spartě děje, dávalo angažování Tomáše do struktury klubu smysl a jednalo se o logický krok, kterými si na svou stranu získají fanoušky. Ničím mě nepřekvapuje ani vyhlášení Tomáše, že v zahraničí ho podporovali, zatímco v Čechách ho od nové role ve Spartě odrazovali. Klasická česká mentalita, kdy se každý bojí něco udělat, aby náhodou něco neposral, ale v tomhle Tomášovi hrozně pomohlo angažmá v zahraničí a já jsem fakt extrémně rád, že tenhle člověk se vrátil do českého fotbalu a má chuť s tím něco dělat. Nebude stejně připosraný jako lidi, kteří jsou prostě celý život v českém fotbale, celý život žijou v Čechách a nemají nějaký ten nadhled z toho zahraničí, což je podle mě extrémně důležitý, takže jsem rád, že takový lidi jako Tomáš chtějí posunout nejenom Spartu, ale především český fotbal, o který mi vždycky šlo nejvíc ze všeho, to znamená, prostě český fotbal jako celek potřebuje nějakou vzpruhu a věřím, že právě Tomáš může být ten správný člověk. No a co si budeme povídat, my bychom prostě Tomášovi měli být vděční za to, že se vůbec chtěl vrátit do českého fotbalu, do tohohle prostředí, který je hodně negativní. Můžeme si nalhávat, co chceme, ale je to prostě tady negativní. A to se nebavím jenom o Spartě, to se bavím o českém prostředí jako celkově. On prostě Tomáš úplně v pohodě mohl zůstat v akademii Arsenalu, kde už je dneska legenda a nebude na něj vyvíjený prakticky žádný tlak. Jo? Mohl mít tam prostě klidný místečko. Místo toho si ale zvolil mnohem náročnější cestu, kde riskuje svoje jméno, ale je to challenge a ve finále o tomhle prostě ten život je. Nechcete sedět doma v pohodlném křesle, ale chcete něco reálně zažít. Chcete cítit, že to není jednoduchý, že musíte na něčem dělat a za tohle Tomáše extrémně cením a doufám, že i další hráči v zahraničí budou mít ten stejný pocit, že je potřeba pomoc českému fotbalu. Že je potřeba pomoc tomu klubu, ve kterém vlastně vyrostli. Já myslím si, čím víc hráčů ze zahraničí se vrátí, tak tím lepší to bude pro český fotbal, protože potřebujeme tady lidi, kteří uspěli v zahraničí. Jo, momentálně prostě naši hráči se neprosazují v zahraničí, minimálně ne v těch top klubech, takže potřebujeme hráči, kteří už to dokázali, aby pomohli našim současným hráčům a celkově českému fotbalu do budoucna. Teď pojďme ale přejít k hlavním bodům, které fanoušky Sparty trápí a je potřeba je vyřešit. Začneme u trenéra, jak jsem říkal na začátku, netočím tohle video z pohledu, že tady budu rozebírat taktiku Sparty, protože jsem ji letos viděl asi třikrát, když jsem byl na stadionu. V televizi ani jednou, protože v televizi se prostě na český fotbal nedívám vůbec, maximálně když jdu na stadion. Ale spíše se na to podívám trochu zvenčí a respektive na chod celého klubu jako celku a zapojím prostě přirozený selský rozum a znalosti fotbalu k tomu, abych se pokusil tímhle způsobem aspoň nabídnout nějaké řešení nebo vysvětlení fanouškům Sparty. V první řadě bych chtěl říct, že už jen tiskové konference mi stačily na to, abych viděl, že Šťastný není asi zrovna extrémně kvalitní coach, no a nějaký leadership mu asi taky nic moc neříká. Jasně, jsem zhýčkaný z toho, že prostě pozoruju každý týden Kloppa, Guardiolu a všechny tyhle top trenéry zahraničí, ale no, nebudu to tady nějak moc rozebírat, ale prostě ukončit to tím, že pro mě to není trenér, který by měl Spartu dotáhnout zpět na vrchol. A to říkám z toho, že jsem neviděl ani moc zápasů, stačí mi na to jenom ty tiskovky. Ale jak už jsem zmínil, na rozdíl od světových lig, který sleduju, jsem jenom nezávislý pozorovatel české ligy, takže třeba se tady najde někdo, kdo mi vysvětlí, proč je Šťastný nějakým způsobem dobrý trenér. Nevím, ale můžete se o to minimálně pokusit v komentářích samozřejmě.
Co je v poslední době Rosickému vyčítáno, je, že trenéra nevyhodil. Jenže já s tím částečně souhlasím, ale je potřeba se tady podívat na to s čistou hlavou a bez emocí. Jasně. Absolutně souhlasím s tím, že Šťastný není trenér pro Spartu, minimálně ne z dlouhodobého hlediska. Ale první otázkou je, kdy se Tomáš dozvěděl o tom, že má plný pravomoce. Nikdo z nás to neví. Reálně jako vůbec nikdo. Na to se váže druhá otázka, že měl omezený čas na to, aby našel opravdu schopného trenéra a vzít jen tak někoho narychlo, aby se zavřela huba fanouškům, by byl ten nejhorší možný krok, protože sice by to uklidnilo tu jednodušší vrstvu fanoušků, ale reálně by se z dlouhodobého hlediska nevyřešilo jako vůbec nic. Proto jsem rád, že Tomáš tohle řeší s čistou hlavou a není potřeba se nikam hnát. Tahle sezóna už je stejně ztracena a je potřeba vybrat někoho, kdo od příští sezóny to nakopne tím správným směrem. Prostě Sparta za poslední rok a půl vystřídala 4 trenéry. To je šílený číslo. A brát nějakou záplatu do konce sezóny je prostě nesmysl. Dávat tam dalšího trenéra. Proto souhlasím i s tímhle tahem Tomáše, který má teďka půl roku čas na to, aby našel správného trenéra, který bude vyhovovat nové koncepci, kterou si v klubu nastavili, a opravdu dostane prostor, aby s hráči mohl pracovat dlouhodobě a koncepčně. Teď je otázka, kdo by to měl reálně být. Osobně chovám obrovský respekt k Pavlovi Vrbovi, protože to, co dokázal z Plzní, je na český poměry neuvěřitelný, ale ten prostě do Sparty nepůjde, to si můžeme říct rovnou. Stejně tak se mi líbí také trenér Slavie Trpišovský, a přestože jsem letos kromě zápasů v evropské lize moc těch utkání neviděl, tak má jasně definovaný herní styl a ví, co chce hrát a drží se toho. Jo, a to stačilo mi na to, jestli jsem viděl 4-5 zápasů Slávie, většina toho prostě byla Evropská liga. A se vší ústou k ostatním českým trenérům, mě nenapadá nikdo další, kdo by byl na jejich úrovni a mohl být do Sparty. Klidně mi dejte vědět do komentářů, jestli vás napadlo nějaký jméno, a klidně se v komentářích i rozepište, proč by daný trenér se do Sparty hodil více. A nebo jo, jakým způsobem by tenhle trenér byl speciální a mohl by Spartu vrátit zpátky na vrchol. Za mě osobně ale přichází na scénu nějaký zahraniční jméno. To, že nevyšel Strama, je jedna věc, ale neznamená to, že všichni trenéři v zahraničí jsou tragédii. Je nepotřeba opravdu vybrat trenéra, který se bude delší dobu sledovat, bude koncepčně pracovat stylem, jakým se Sparta chce ubírat, a především bude mít výsledky. Strama měl v životopisu sice napsaný Inter, ale to, že tam totálně vyhořel a prakticky nikde jinde v dospělém fotbale neuspěl, to už se tolik neříká. Prostě měl tam Inter, tak ho berem do Sparty. No. Jo, prostě jeho neúspěch v Čechách není žádným překvapením. On neuspěl jako zatím nikde. Jo, takže to, že neuspěl v dalším angažmá, není žádný velký šok. Stačí se prostě projít jeho životopis. Nicméně zahraniční cesta je podle mě správná. Stačí se podívat, jak to dělají ve světě. Umíte si představit, že by si fanoušci City začali stěžovat na to, že do týmu přišel Guardiola, protože je to cizinecký Španěl a oni v týmu chtějí jenom Angličany, co by tam dělali s nějakým podělaným Španělem? Nebo vypískali Aguera, De Bruyne, Davida Silvu, Fernandinho a další hvězdy kvůli tomu, že v týmu prostě chtějí Anglány. Přece se v týmu nebude mluvit španělsky nebo nějakým jiným zahraničním jazykem. Prostě jsme Angličani, mluvíme anglicky, a to, že Aguero neumí doteďka anglicky, dítě tam už asi 8 let, tak toho vyhodíme, ne? No, dobře, jo, vrátíme se zpátky na zem. Teď vám to asi přijde směšný, ale přesně tohle je způsob, jakým se my v Čechách chováme k cizincům. Minimálně ve fotbalové sféře. Neříkám, že je to všude, ale minimálně ve fotbalové sféře. Někdy mi to přijde, jako bychom žili ještě někdy v komunismu a nikdo by se nesměl ani podívat za hranice, aby náhodou se něco nového nenaučil a potom to nepřinesl k nám do Česka, protože by byl obrovský problém, kdybychom tady náhodou v Čechách měli inovaci a někdo by začal dělat něco jiného, než se dělalo před 30 lety. Někdy mi to ale fakt připadá, jakoby půlka národa, minimálně v tom fotbalovém prostředí, pořád v tom komunismu žila a bála se zvednout prdel a podívat se do zahraničí, jak tam se to dělá. Moc se mi líbila část rozhovoru s Tomášem, ve kterém se ptal, co tady máme tak speciálního, když se čeští hráči nebo trenéři v zahraničí neprosazují. Jo, to je přesně to, o čem mluvím. Kromě Petra Čecha nehraje nikdo z českých hráčů v opravdovém top klubu. Navíc Petrovi už je prostě 36 let, je to obrovská legenda v Anglii a jeden z nejlepších brankářů, kteří kdy chytali v Premier League, ale prostě taky už ten vrchol má za sebou a v Arsenalu už dělá náhradníka. Ale prostě Petrovi nebudem brát úspěch. Petr udělal udělal takový úspěch, který jestli vůbec tady ještě někdo z nás udělá. To je prostě jakoby neskutečný, ale momentálně prostě už je i on náhradník, jo. Drtivá většina hráčů se po roce zhostování vrátí zpátky do Česka, protože neuspějí a o trenérech ani nemluvím, tam ani nikdo nechodí. Jo, prostě proč by byl nějaký český trenér do zahraničí? Jediný, kdo to zkusil, byl Pavel Vrba, navíc to bylo v ruské lize, která, co si budeme povídat, není úplně top.
a bohužel tam neuspěl. Moje otázka je teda úplně stejná jako Tomáše. Co tady máme tak speciálního, že si to chráníme? Co je tady u nás tak speciálního, když jdeme do zahraničí a neprosadíme se? Moc rád bych věděl odpověď na tuhle otázku. Jo, já vám rovnou odpovím. Vůbec nic. Jenom to vypadá tak, jak už jsem říkal. Prostě fotbalový prostředí se zaseklo někde v komunismu a lidi, kteří se pohybují okolo fotbalu, odmítají nějakou změnu, což samozřejmě začíná u médií. Chápu, že je potřeba prodávat a neustálý hon na cizince a nesmyslná kritika každého, kdo nemá v občance českou vlajku, ale ničemu nepomůže. Chtělo by to i ze strany médií trochu podpory při práci s cizincema. Nejdu tady obhajovat Spartu. Mě ve finále úplně jedno, jak se Spartě v české lize daří. Jo, i když prostě teďka je tam prostě Tomáš Rosický, který byl jeden z mých oblíbených fotbalistů zahraničí, takže jim přeju o něco prostě víc, než třeba předtím, než tam nebyl Tomáš, ale ve finále mi to prakticky dalo by se říct úplně jedno, jak se jim bude dařit. Ale jde mi o dobro celého českého fotbalu, což znamená i dobro Sparty, protože ať se nám to líbí nebo ne, tak je to nejznámější český klub a český fotbal potřebuje, aby se Spartě dařilo. Každopádně proto jsem rád, že je ve vedení Tomáš Rosický, protože on sám v rozhovoru řekl, že nezavrhuje příchod cizinců, ale je potřeba zde mít určitý balanc a pracovat s tím, že v týmu musí být i nějaký Češi, což je za mě naprosto pochopitelný a správný mix hráčů může být klíč. Hráči jako Venca Kadlec, Michal Sáček nebo nově příchozí posily věřím, že i pro Spartu budou přínosní, ale musí být doplnění cizinci, kteří nám přinesou zase něco novýho. Stejně jako je to všude ve světě. Správný mix je klíčem k úspěchu. A jasně, vím, Plzeň to dokázala i s českými hráči, ale pokud přijdete se správným mixem hráčům i z ciziny, máte reálnou šanci to dotáhnout ještě dál, protože ta kvalita se zdvojnásobí, strojnásobí, desetinásobí. Neříkám, že hráči v zahraničí jsou desetinásobně lepší než v Čechách, ale říkám to, že můžete vybrat nejlepší hráče v Čechách a nejlepší hráče v zahraničí. A to je ten ideální mix, kterýho vy potřebujete dosáhnout. Ale všechno to začíná u dlouhodobý a koncepční práce, a kdy hráči prostě nemůžou být vybíraní kvůli tomu, že prostě jsou dobrý individuality. Musí to být kvůli tomu, že se prostě hodí přesně do koncepce. Do dlouhodobý myšlenky herního stylu, jakým klub chce jít, nebo jakým směrem klub chce jít. A tímhle stylem se musí ty hráči vybírat, protože to nemůže být tak, že přijde prostě nějaký cizinec, protože je hvězda. Ale to musí být, že přijde kvůli tomu, že přesně se hodí do koncepce a několik měsíců aspoň je sledovaný, ideálně delší dobu. Ale aspoň pár měsíců musí být prostě sledovaný. No a jak jsem říkal, v tomhle prostě je to i nějaký, nechci říct nátlak, ale prostě i nějaká prosba pro média, protože nechci tady na nikoho tlačit. Mě ve finále jde o to, aby prostě český fotbal šel nebo ubíral se nějakým správným směrem a média na tom prostě mají velký vliv, jo. Zvlášť u Sparty, kterou prostě řeší jako extrémním způsobem víc než jiný kluby. A znovu říkám, nezastávám se Sparty, mě ve finále úplně jedno, kdo vyhraje Českou ligu. Ale pro dobro českého fotbalu má tohle prostě smysl. Na druhou stranu, není to jenom určitě o médiích, není to určitě jenom o hráčích, ale tohle je práce i vedení Sparty, respektive oddělení, který má na starosti komunikaci s fanoušky, protože když vidíme, jaká nenávist panuje k cizincům, tak je prostě potřeba k tomu jít naproti. Dělat akce, který ukáží cizince v pozitivním světle, chodit mimo hřiště a dostanou je i více do kontaktu s fanoušky, budou s nimi více komunikovat na sociálních sítích a ukážou, že jim na Spartě a začlenění do týmu reálně záleží. Ale tohle je něco, co už dávno prostě mělo probíhat a jednoznačně by to cizincům pomohlo k lepšímu spojení s fanoušky. A není to jenom o tom, ty vole, tak jdeme teďka kurva přemluvit cizince, aby něco dělali, ale je to o tom, pojďme spojit fanoušky s cizincema, ale stejně tak cizince s fanouškama. Jo, není to jenom o tom, že ukážeme cizince pro fanoušky, ale zároveň i ty hráči potřebují prostě nějaký spojení s tou Spartou. Potřebují vidět, že za tím klubem jsou lidi, kteří prostě dejchají pro ten klub. A věřím, že je spousta takovýchhle fanoušků Sparty. Ale oni to neví. Pokud máte hráče v Čechách, víte, co znamená Sparta. Prostě to dlouhodobá tradice a prostě dlouhodobě jeden z nejúspěšnějších klubů. Ale co o tom ví Stanču? Co o tom ví Kanga? Oni potom prostě neví vůbec nic. A v tomhle je potřeba prostě nějakým způsobem pracovat. Dám tady příklad z Manchesteru. Vím, Sparta není Manchester, ale prostě když přijdete do United, tak pustí vám tam video, ve kterém vlastně vidíte všechny hráče, který k vám reálně promluvají, ty největší legendy v historii, všechny úspěchy vidíte, vidíte tam fanoušky a dostanete prostě okamžitě něco, kdy hned víte, hned potom, co přijdete do klubu, víte, co to znamená hrát za tenhle klub. A tohle je něco, co Sparta potřebuje dělat jednak v práci s cizincema behind the door, prostě za uzavřenými dveřmi, ale zároveň i v práci směrem k fanouškům.
protože je potřeba tam prostě větší komunikace, zvlášť u těch cizinců. Jo, prostě náš národ není zvyklý překládat si věci. Jo. My prostě jsme líní a jsme líní prakticky jakoby v drtivý většině věcí, ale stejně tak i v tom, že potřebujeme všichni mluvili česky, protože tady půlka lidí ani neumí anglicky. Máme tady jiný podmínky než v zahraničí, takže je prostě důležitý, aby se i s tímhle pracovalo. Stejně tak ale samozřejmě musí přijít krok od samotných hráčů, prostě je tam nutnost, aby se naučili aspoň základy češtiny. Ale to je jedno z druhým, těch faktorů je tam mnohem více, není to jenom o médiích, není to jenom o prostředí, není to jenom o vedení, není to jenom o samotných hráčích. Musí to všechno do sebe pasovat a je to spousta malé práce, kterou třeba my nevidíme, ale je prostě extrémně důležitá. Asi tímhle způsobem bych to nějak zhrnul. Jo, těch faktorů je tam prostě mnohem více a je potřeba pomoc od více lidí. No, každopádně už teď kecám dost dlouho a požádám vás jenom o jednu věc. Pokud jste to video dokoukali až sem, tak ho pošlete prosím Tomáši Rosickému, případně do Sparty s tím, že chcete, aby si Tomáš udělal rozhovor o současné Spartě a především o těch cizincích. Jde mi hlavně o ty cizince, ale dejme tomu, zabrousíme tam určitě i do současné Sparty, protože tohle je podle mě téma, který si zaslouží být rozebráno více do detailu přímo s Tomášem, protože prostě Tomáš Sosický toho o Spartě a toho dění ví extrémně více, než já, vlastně několikanásobně, tam se to nedá vůbec srovnat, takže bylo by fajn slyšet to přímo od něj. A aby nedostával prostě otázky, které dostávám v normálních rozhovorech, kde se ho prostě všude ptají na to stejný a mohli jsme jít víc do hloubky a podívat se prostě na nějaký problémy víc stylem, jak to chtějí slyšet fanoušci, tak si myslím, že tohle by mohlo být přínosný. Takže budu rád, když tohle video pošlete Tomášovi a zároveň mu tam napíšete zprávu, jestli by přišel na rozhovor do Fotbal Netradičně TV. Takže budu rád, když mu tohle pošlete, můžete mu to poslat prostě třeba na Facebook mu to pošlete, nebo na Instagram, nebo na oboje. A když nás bude dost, tak si ty zprávy třeba i všimne. Případně budu rád, když tohle zazdílíte na sociálních sítích, nebo to pošlete kamarádům, kteří třeba fandí Spartě. Já věřím, že se s Tomášem domluvíme, i když těch rozhovorů moc nedělá. Každopádně zkouším to touhle cestou a uvidíme, jak to dopadne. Takže je to prostě taková i úloha od vás, jestli chcete ten rozhovor, tak je to prostě na vás. Je to na vás, kolik zpráv tam bude, čím víc tam bude zpráv, tím větší šance je, že se to stane a je to vlastně, ten rozhovor je vlastně jako primárně pro vás, protože chcete se dozvědět víc ty věci ze zahraničí, takže je to na vás, no. Takže tak. No a zároveň vás neuchudím ani o to, co jsem říkal na začátku. Všichni víte, že Českou ligu nějakým způsobem extra nesledu. Takže proto nevychází videa z České ligy a zde je příležitost pro vás. Pokud vám je více než 18 let a rozumíte české lize, tak na můj e-mail pošlete článek o tom, jak by se Sparta mohla dostat z herní krize. Pokud by byl někdo opravdu dobrý a líbil by se mi ten článek, tak bychom se domluvili na další spolupráci. Každopádně by se jednalo pouze o psaní textů o české lize. Takže žádný namlouvání videí ani střih videa by nebyl potřeba, to bych prostě udělal já. Pouze samotný text a přehled o české lize. Pokud máte o něco podobného zájem, tak můj e-mail máte v popisku a přímo do toho popisku neptejte se mě na nic, prostě mi tam jenom pošlete článek a napište mi tam něco o sobě. Jo, napište mi něco o sobě, váš věk, komu třeba prostě fandíte a něco prostě fotbalového mi tam napište. Ale hlavně ten článek, půjde mi hlavně o ten článek, jo. Takže pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem, no a pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj.